Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska se budeme bavit o mojí oblíbené značce Peak Design, respektive o novém everyday caseu pro iPhone 14, tady v tom případě pro 14 Pro Max. Můžete se podívat na moje starší video, v kterém jsem testoval různé kryty, různá pouzdra na iPhone 14, a uh, Everyday uh, Case z té řady Peak Design Mobile mi chyběl, protože mi přišel jenom o pár dní později, než jsme to video natočili. A tak jsem se rozhodl, že o něm udělám samostatné video. A to jednak z toho důvodu, že je to uh, pouzdro, které používám primárně. Uh, používal jsem ho už uh, s 13. teď ho používám se 14. A tím hlavním důvodem je tady to rozsáhlé příslušenství, které tady vidíte, a které kolem toho Peak Design udělal. Ale pojďme začít tím pouzdrem samotným. Zvenku i zevnitř je ta jejich textílie, kterou používají na batohy a používají i na pouzdra. Teď mají dvě barevné varianty, tady tu tmavě šedou a pak takovou tu klasickou zelenou, kterou Peak Design má. Ta je super, ale v okamžiku, kdy jsem objednával, nebyla k dispozici a já jsem chtěl to pouzdro co nejdřív, tak jsem si objednal to černý, nebo to tmavý. A musím říct, že to tmavý, mám s ním zkušenost už z loňského roku, a je super v tom, že se nešpiní, když se trošku ušpiní, tak to nevypadá blbě, a ta látka se strašně dobře prostě vlhkým hadříkem otře a vyčistí. Takže já s tou černou mám dobré zkušenosti, zelenou mám rád, takže kdybych měl zelenou, byl bych o trošku radši, ale černá je za mě v pohodě. Takže to máme vnějšek a vnitřek. Po obvodu je klasická tuhá guma, která je vystužená, a ta se nezměnila proti tomu předchozímu, a tohle je třináckový pouzdro. Takže když se na to podíváme, tak to vypadá velmi podobně. Tohle je teda pro třináctku menší, tohle je maxová verze, ale když se jinak podíváme na ty ovládací prvky, když se podíváme dole na ty průřezy, všechno vypadá v zásadě stejně. Takže u Peak Designu se tohleto řešení osvědčilo, Musím říct, že mě osobně se taky osvědčilo, protože když vezmete telefon a takhle ho tam zamáčknete, tak to jde dostatečně přes to přední sklo. Ten obal je vystouplej asi o půl milimetru, takže pokud to položíte na stůl nebo pokud to někam padne, tak to aspoň trošku chrání displej. Pokud byste chtěli mít jo jistotu, doporučuji dát dovnitř ochranný sklo, když budete vybírat sklo, tak ho musíte vybrat tak, aby nebylo úplně do krajů, protože v takovém případě ho to pouzdro zvedá. Mně se osvědčilo krycí sklo od pancerglásu, který tam nádherně sedne a není s tím nejmenší problém. Takže můžete použít i tu ochranu, anebo můžete spoléhat tady na ten gumový obvod. Ta guma je dostatečně pevná a když to zase zpátky otevřu, tak má zevnitř a takový ty bezpečnostní komůrky, se tomu říká, což zná, když se podíváme tady dovnitř, tak je vidět, že jsou tady takový prolisky, které fungují jako deformační zóny. Takže když to spadne z půl metru, z metru, z metru a půl, tak se tomu telefonu nic nestane. Ano, vyzkoušeno za poslední rok několikrát za vás. Takže ano, vím, že to opravdu funguje. Tlačítka jsou udělané z té gumy, nepohybují se, ale promačkávají se. A musím říct, že to za mě funguje v celku bez problémů. A jede to přesně, nikdy jsem neměl problém s tím, že bych ty tlačítka nemohl nahmatat, jsou dostatečně vystouplí a zároveň jsou dostatečně přesní co můžeme vytknout tomu pouzdru, a pro někoho to může být problém, pro někoho to může být úplně jedno, je to, že tady ta spodní hrana je tlustá, nevím, 3 mm, a tím pádem to pouzdro je poměrně mohutný na tom maxu. Ale je to vždycky kompromis mezi tím, kolik ochrany a jak tenký ty věci dostanete. Takže já, když chci hodně tenký pouzdro, tak tady mám pitaku, která je fakt jako ultratenká, ale třeba tu spodní hranu nemá chráněnou vůbec. A v okamžiku, kdy vezmu petaku, která má po obvodu tu gumu, tak je to úplně stejně velký. Prostě tu fyziku nevočůráte, tak to prostě je. Co se ale změnilo, a to je zajímavý, je tady ten vnější kryt kolem toho kamerového modulu. Ten důvod je zcela jasný. Ty, ty čočky jsou ještě větší, než byly u třináctky. Takže ten kamerový a, kryt musí být ještě o trošičku větší než byl u třináctek. U třináctek byl mohutný, ale a, byl takhle do obvodu jenom tady s těma malýma výkusama. V případě 14. když se podíváte, tak oni se rozhodli dát celý tady ten kus plastový až tady do stran. A ten a, kryt těch čoček je naopak tady ze spoda, vykousnutej. Proč to tak je? No, potřebujeme chránit ty čočky, zejména když to takhle jako položíte na stůl, tak nechcete, aby se ty čočky poškrábaly, to je jasný. Zároveň tady ten rámeček kolem funguje jako taková sluneční krytka, sluneční slona. Což je věc, která může znít jako legračně, ale fakt to funguje fakt jsem se několikrát setkal s tím, že když máte ten telefon úplně na nahato a sluníčko jde pod tím s špatným úhlem, tak to dělá buď prasátka, anebo to dělá takový mléčný nádech. Což se tady s těma obroučkama nestává, tak zaplať pán Bůh za ně. Problém u těch třináctek s tou obroučkou, která byla kolem dokola, je ten, že u některých bezdrátových nabíječek Tady ta, ta spodní část vlastně přizvedávala ten telefon a tím pádem ten telefon nešel bezdrátově nabíjet, protože tam neseděl dobře. Záleželo, záleželo na tvaru té bezdrátové nabíječky. A tím, že oni to tady ze spoda vykousli, tak se tenhle problém výrazně zmenšil. A za mě udělali dobře, takže... Ano, designově to vypadá jinak. Když srovnáme tohle a tohle, tak každý vypadá designově kolem toho kamerového bloku jinak. Já nevím upřímně, co z toho je hežší a co je vošklivější, to si každý posuňte sami. Ale čistě z toho praktického pohledu je ta nová generace lepší. To je úplně bez řečí. Mimochodem, asi jste si všimli, dělají dvě verze. Dělají tu čistou verzi a pak dělají verzi tady s tím, tady s tím poutkem na prst. A to je úplně nový. Takže já no, si tohle položím. Takže pak, když nosíte ten telefon, tak se ho takhle můžete dát na ten prst, aby vám jako nespad. Uh, jsou lidi, co to mají rádi. OK, respektuju. Já tu potřebu, tuhle věc, uh, mít vůbec nemám. Takže já mám uh, tu variantu bez uh, toho poutka. Tady vidíte, že nic není. Vyberte si, co vám vyhovuje. To je čistě na vás. No a tohleto pouzdro je MagSafe kompatibilní. Takže a můžete používat jakoukoliv MagSafe nabíječku, můžete používat jakoukoliv Qi nebo Qi nabíječku, jasně, a nebo můžete používat věci, které jsou z toho jejich systému a ty vypadají buď takhle, což znamená mají jenom takovou gumovou plošku a vy to tam takhle dáte a ono to tam fakt festovně drží. Používám držák do auta, ten mám nainstalovaný, používám ho už víc jak rok, a ani jednou mi z toho ten telefon nespad. A drží to opravdu jak přibitý. Používám a, držák na motorku, ten je a, ten správný, co mám já, je tenhle. Oni mají několik variant. Mají takový trošku lehčí, jednodušší, co je nařídítka kola. Pak mají ještě takové ještě lehčí na řidítka, tak na takový gumový sponce. A pak mají takové jako heavy, takový ten pořádný na pořádný motorkářský ježdění. Ten mám já. A najezdil jsem s ním nějakých dobrých 9000 km, možná o trošku víc, a jsem s ním absolutně spokojený. Co je vždycky problém, když jezdíte na kole, na motorce a podobně, jsou otřesy protože otřesy můžou způsobit poškození kamerového systému a naštěstí Peak Design má všechny tyhle ty držáky odpružený, je tam taková guma, takový kumový blok, takže jsem s tím nikdy neměl problém. No a co je důležitý na tom, že kromě toho, že je to MagSafe, tak když to máte na těch řidítkách, tak je tady, tady ten výsek, který je normálně zapuštěný do toho pouzdra, a do toho se chytají takové zoubky. Takže pokud to mám v autě, kde to moc nedrncá, tam to udrží jenom magnet. Pokud to mám na stole, tam to určitě nedrncá, tak tam to taky udrží magnet. No a v okamžiku, kdy to mám třeba na těch řidítkách toho kola, koloběžky nebo motorky, tak vlastně ono se to zacvakne tady do toho čtverečku a drží to i mechanicky a vy pak ze strany zmáčknete takový dvě tlačítka a sundáte to. To je za mě jako luxusní. Vím, že existují řešení jako je Quadlock. Quadlock teďko v nové generaci už je taky MagSafe kompatibilní, dřív nebyl, tak zaplať pámbu za to. Ale pořád to řešení od toho Quadlocku je o něco mohutnější než tohle. Jo, Peak Design to dělá v té jako nejjednodušší, nejčistší variantě, kterou jsem zatím viděl. A tím, že je to čtverec, tak to tam můžete dát jak na šířku, tak na výšku funguje to vždycky spolehlivě a, a, nemáte problém s tou rotací, kterou má kvadlok, prostě to tam jenom nadsvaknete, sundáte, nadsvaknete, sundáte. Takže tohle je věc, která mě se neuvěřitelně osvědčila. Pokud bych měl něco a Peak Designu Mobile vytknout, a, tak jsou to v zásadě dvě věci. Jedna věc je, že to umí docela líst do peněz, protože je to návyková věc. Začnete tím, že si koupíte pouzdříčko, dáte za něj něco málo přes litr, což je taková normálka. Jasně, mohli jste si koupit něco na AliExpressu, ale pokud kupujete tak tyhle ty značkové věci, tak to je normálka. To vás jako nepřekvapí. No jo, ale pak si koupíte držák na stůl, pak si koupíte držák do auta, a pak si koupíte držák na motorku. Pak vám připadá skvělý, že mají akční Creator Kit, který má takovou tu koncovku z GoPro. Pak vám přijde skvělý ten jejich ministativek, tak si ho taky koupíte. Jo, a pak mají tu hezkou peněženku, no tak ta by taky stála za vyzkoušení. A pak mají takový univerzální držáky, třeba jako na přilepení, na zeď, do kuchyně. Ty by se nám taky doma tři hodili. No a když tohle to sečtete, jo, tak se za to dal koupit jeden menší iPhone. Takže pozor na to, ta věc je tak dobrá, že je opravdu návyková. No a druhý problém, který bych a, a tomu peak designu vytknul, je to, že když si na to zvyknete vy, tak si na to zvykne vaše manželka. Pak si na to zvyknou vaše děti. A pak vám dojde, že mají málo barevných variant. Já chápu, že dělat jako 10 barevných variant je problém ekonomicky. Ale když pak máte doma čtyři takovýhle stejně šedý telefony, který leží na stole, tak je to trošku problém. Zaplať pámbu aspoň za tu zelenou, za kterou jsem strašně vděčný. A kdyby udělali třeba jako světlou variantu, stejně jako mají třeba světlý tašky, tak moje žena by byla moc, moc vděčná. Takže Pavle, prosím tě, jestli mě posloucháte, vyřiť na centrále, chtělo by to světlý pouzdra ale nechci vám do toho kecat. Za mě Peak Design dělá skvělé věci a já se hrdě hlásím mezi ambasadory téhle značky, takže ano, je to subjektivně zabarvený, ano, mám tuhle značku fakt rád a těch důvodů je obrovská spousta. Třeba to, že se učej a s každou generací tam najdete jako drobný rozdíly, drobné vylepšení. Ať už jsou to batohy, ať jsou to stativy, ať je to tady Peak Design Mobile. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů do komentářů. Tohle pouzdro se mnou teď bylo a měsíc v Americe a po měsíci používání vypadá jak nový. A musím říct, že to rok starý pouzdro ze třináctky taky vypadá skvěle. Takže můžu vřele doporučit, pokud hledáte tenhle typ pouzdra, což znamená kombinaci gumy s textilem, tak za mě Peak Design Mobile je ta nejlepší volba. No a pokud hledáte něco průhledného nebo tenčího, nebo naopak ještě víc zaměřeného na odolnost, podívejte se na moje starší video. Výběr naštěstí pro iPhone 14, 14 Pro, 14 Pro Max, 14 Plus je obrovský. Letos se to opravdu povedlo, ty pouzdra přišly včas a můžete si vybrat takový pouzdro, který vám jenom vyhovuje. Přátelé, mějte se krásně a pokud vám dává smysl to, co tady s Kamilem děláme, Staňte se našimi online partiáky. V popisu videa najdete odkaz a čekají na vás videonávody, tipy, triky, bonusy, co bylo to druhý vod, benefity, benefity. <laughs> kam to je chytřejší než já, a, a taky fotky a hlavně podpoříte svého oblíbeného youtubera. Mějte se krásně, ahoj.